A mi totiž jedno, co si o nás budete myslet. Tak ahoj, tady je Nika a tohle je Zuzka. Čaute. A jsme tady dneska, abychom zbaštili nějaký fazolky. Já vím, je spousta youtuberů, kteří už to natočili, spousta lidí už dělalo tohle challenge, ale prostě my neodoláme a musíme to ochutnat taky. Takže dneska budeme papat tyhle ty fazolky, určitě to znáte, je tam spoustu krásných příchutí a moc se na to těšíme, že? No, dobře. Natěšený už teď. Takže uděláme to jako soutěž, to znamená, každá jsme si vybrali jednu kolej z Bradavic, kterou budeme reprezentovat. Tady je Havraspar. Sestra Draka Malfoje. Takže Zuzanka bude reprezentovat Zmiozel, ano, přesně tak. Zmiozel. A kdo zvítězí? Takže zbaštíme postupně všechny příchutě. Kdo dokáže sníst víc nevyplivnout, tak zvítězí. Pokud se náhodou stane, že obě dvě zbaštíme stejný počet, anebo obě dvě sníme všechny, tak zvítězí ta, která měla víc těch hnusných příchutí. Budeme poctiví a budeme si opravdu říkat, že ty příchutě byly hnusný, ale myslím, že to na nás bude pozna. Že zatím, co jsme tak jako slyšeli a zkoušeli a testovali na ostatních lidech, to bylo docela hnusný. Takže uvidíme. Jdeme na to? Takže začneme. Modrýma jste se rozhodli? Ty jsou takový nejmíň děsivý, řekl. Nechutný. Tak jo. Tak si vyloskuji nějakou modrou. Nemám zubní pastu. Mám taky zubní pastu. A já jsem se těšila na burku. Je to burka. Ale jako já myslím, že to zubní pasta je výborná. Takže mi to vůbec nevadí, ale mám to vůbec. A možná jsme ty modrý měli nechat až nakonec. Na se tím zlepšili chuť. Na správení chuti, ano. Ale zatím je to plně. Souhlasím. Jo. Tak jako tohle teda mi nepřišlo vůbec jako nějaká challenge. Takže bílá, pokračujeme bílou. Kokos nebo dětské úplupské. No já tam blbě vidím. Počkej, to je žlutá. Ne, bílá. Kokos! Mňam, ježiš, je nedobrej. Mně to nechutná jako kokos, ale pochybuji, že to jsou dětské úplupské. Ježiš, je dobrý. Ježiš, je výborný. Mňam. Děchník. No, to jsou ubrovsky. Ubrovsky? Mm-hmm. Tě to sladionky je výborný. Mm, ale ten smrad. A to jsou ubrovsky. Jak jsou navodněný vždycky. To je krem na ruce, nebo něco takový. Chci říct, že tahle výborná fazolka mi přidala další pod kdobu. To beru. Takže další zkusíme trávník a limetku. Světlo modrý bez puntíků. Zelený, tyhle ty zářivě zelený. Je to mě vůbec smysl. Tak jo. Limetka. Sakra. Jsem se těšila na hnusu zase nic. Ale nevím, já to nepoznám. A tak limetku poznáš, tak máš jako prostě ovocný bonbon, že jo? No to zase šmapuje a mi to třeba trvalo. No tak, jdi. Tráva. Tráva! Ústí, jak to smrdí. Tak to je hnus. To není karamelový popcorn. Do prdele. Ale jako dobrý jste, že za to šlo? To je smrát, a mám potom fakt divnou pachu, když se teda.
A už jsem něco takový hledla, ale... Umáč. Takže taky sejra. No. Takže buď lékořice nebo skunk, jo. Tak jo. A do prdele. Ej, to nedám, ale. To nedám. Ježiši Kriste. To se ještě nezažil. Ježiši. Oh. Je tam. Já to nespolknu. Musíš nebo budeš bovat pozoru. Oh, bože. Ale čekala jsem, že to bude ono to vůbec není špatný, když nedecháš. Ale jakmile začneš dechat, tak je to prostě průser. Přehopli jsme se přes polovičku každopádně, takže co dáme dál? Teď něco zase trošku normálně. Ale to jsme ještě neměli. No proto se říká, to budeme na postupně. Dobře, takže bereme tyhle ty... Tuty fruty, anebo smradlevý ponožky. Takže nechci ponožky. Za barevný. To je málo. Já mám ponožky. To je... Já opravdu nevím, co to je, ale nechutná mi to. Brácha dostal smraďocha, jak byly v těch krabičkách. A měl Franta fusky hnusky. To je úplně ten stejný... A mu teda nedla, jo, ale smrdí to úplně stejně. Já opravdu nevím, co mám, ale nechutná mi to. No tak máš... Ani nesejtím. To jsou fakt useklé. Já bych dala hrušku anebo šušně. Ok. Tak jo, tak šušně. Edži, šušně. Děkuji se na to. Už musím srat. Ale jako šušně to asi nechutná. A takže bych chutnala jako zkaženej sejra. Jako skunk byl horší, ale... Ne, ale já to teďka nemůžu ani spolknout, páč to všechno přilepí na zuby. A je to hnusný. Tak dáme ty zvratky, to máme za sebou. Ty vole! No, to jsou ty oranžový. To jsou ty, no. Oranžový šlekatý. Jako si mám vzít tuhle? Jako chceš? Tyhle jsou tyhle oranžový. No, s těma tmavýma flekama. Modlím se za tebe, broskučko. To nechci. Já se bojím. Kurva! Veď jak to chutná, když zvracím cukrovou vátu. Mě má to nespolknu. Chtěla broskvičku, sakra, jako zvratky. Ale čekala jsem, to bude horší teda. Zvratky to popravdě moc nepřipomíná. Kde teda? Teda jo.
Protože já i cítím jakoby ten smrad z toho a ten fakt jako smrdí dost autenticky. Tak. Ale prostě... Ty mě chceš utopit nebo co? Já když dechnu a cítím svůj dech, tak prostě je mi z toho fakt jako hodně zle. Že jsi měla taky zvratky, jo? Jo. Mám na tebe dechnout? Ne, dobrý. Tak jo, zbývají nám zkažený vajíčka a šrámy. Jo, takže jdem, já nevím. Dáme vejce. Popravdě už tady byla hodně dlouho zoufala. Ale vejce nedám. Když jsi říkala, jaká je to dobrá příchuť, že jako toho se vůbec nebojím. No tak já se si myslela, jak strašný budou ty zvratky, že jo? Ale vzhledem tomu, že nebyly autentický, tak je mi jasný, že to vajíčko prostě bude. Je. Maslový popcorn. Výborný. Máš vejce? Jako nemám, jo, ale... Jo, takhle. Tak to já mám naše popcorn. Jsem to nepoznal. No mi to chutnalo tak zvláštně na začátku. Tak, taky dejchni. To zejdím. Popcorn. Fakt? Zbývá poslední. Žrádlo. Čokoládový puding nebo žrádlo pro psy. Tak se to za nikomu nechce. Já asi nebudu v těch dnech. Ej, to nedám. Přiznávám, vyplivla jsem toho, protože to je největší humus. Vyhrála jsem! Ja! Ne, už nikdy. Tak jo, máme vyčištěnou, vykloktánou. Je to teda zážitek. Úžasný. Já jsem teda popravdě přemýšlela, že bychom koupili i originální vrtíkové fazolky, kterého potra tam jsou trošku jiný příchutě. Ale teď jako úplně nevím, jestli se mi do toho chce. Můžu být, se mnou můžu být. Ne, do toho nejdu. To pro každou srandu, já ale to moc. Ne, ne. A tam nejsou zase tak strašný příchutě. Když mi za to zaplatíš, půjdu do toho, ale zadám bohu chyby. Budu o tom uvažovat. No, já doufám, že se vám naše ponížení líbilo, že jste si to užili tak strašně jako my. Někdo je vysloveně ze spolupráce se mnou nadšený. Ano. My se budeme každopádně těšit do dalšího videa. Pokud se vám video líbilo, nechte nám like. Klidně nám nechte nějaký pěkný koment tady dole. A u dalšího videa někdy... Ahoj! Abrakadabra! Jsem nečekala. To jsem fakt nečekala. Takže to, jak jsi myslela, že to bude? Já jsem, mě to je jasný, jako, že to asi bude mít nějaký jako hnusný příště, ale že to bude až takováhle síla, jako jo. A furt cítím skůlka. Furt cítím skůlka. Jako místy to bylo zlý, jo, ale... Vždycky to šlo nějak dostat dolů. Ne. Ještě, tak já si dám tady bílou. Ale bílý a modrý se to není bílá, to je ta skutečná. Ne! Ne. Jak ti to mohlo chutnat, pane bože? Já mám zase, chutná mi to. Takže předžvejkaný to nechci. Napíši mi to na piercing. Ty máš piercing? Když mám chuť se jich s někým líbat. Nekoukat na sebe, ale... Já jdu koukat na sebe. Ty na lidi. Jsi tak krásná, ty blondýno.
já si jdu vyčistit zuby.